V dnešním videu se budeme ptát náhodných konvocích, jestli jste viděli 3 různé divné osoby. Jdeme na to. První jeho osobností je P. Diddy. Můžeme se zeptat, nemůžeme vás na chvilinku zdržet, my se fakt omlouváme, že otrahujeme, ale jestli jste neviděli, tady tohle může. On tady vole děcka, dělá různý prostě hnusný činy. Fakt neviděl, tak omlouvám, že jsme vás zdržovali. Děkujeme moc, naschledanou. Naschledanou, můžeme vás na chvilku zdržet? Neviděl jste tady tohohle muže? On tady právě někde v okolí by teď právě měl sídlit, on oleje děti, dělá různé nekalosti a... Neviděl, fakt ne. Jo, Tak děkujeme za pomoc. Další divná osobnost bude Sugar Danny. My právě hledáme tady tu děvenku a ona tady fakt dělá jako hrozný věci, ona tady řve po lidech, chová se hrozně a je teď stíhaná policií, jestli jste ho tady náhodou nikde neviděli. Fakt ne? Viděla jste tady tu paní tady? Ona právě tady teďka přijela do Židlochovic a dělá tady celkem bordel. Jo, tak neviděli jste ji tady? Ona tady právě přijela semka. A ona tady dělá hrozně nekalý věci, ona řve po lidech Jo. a chová se hrozně. A vy jste jí docela podobná. Další divnou osobností je Johnny Sin. Prosím vás, můžu vás na chvilku zdržet? Neviděli jste tady tohohle pána, on tady fakt dělá hrozný věci a on má takovýho velkýho ptáka a on s ním fakt dělá jako nekalý věci. To je můj strejda, kámo. Jo, je. Kam přísám. Kámo, tak, a máš ho rád? Kámo, on je pedal. Kámo, tak to se rád. Do you speak English? 50-50? Do you know this man? He's doing very bad things around here. He should be here, somewhere in the city. Neviděl jste tohle muže? On je fakt nebezpečný! On je hrozný! To je můj strejda! Tak už tady už milej! Voláme policii na něho! Já nic neviděl! To je můj strejda! Voláme policii, ihned voláme policii! Voláme policii, chlapci! Jinak. Policii, hej! Chyďo! Hej, chyjo! Parchati nám někam utekli a nemůžeme je nikde najít. Co to je? Kde můžou být, sakra? Kluky se nám bohužel nepovedlo najít. Pro další video dejte like!